Počkej, že to musí polknout. Ale nebo... No, je to o psychice. No, je, no. Říkal jsem, že je to o psychice. A jestli teď duží 10 piv, je to dokumentovaný tady. A 8 paňáků, jsme tam ještě vtírli. No, celý ale. počkej, Jako, že bychom se jako pošmáknout, to ne. Samozřejmě. Už jak se Ještě si ho Tak zkazí, tam vej. točilo jedno sousto, ne? Ještě si ho zkazí ten věneček. Jak jedno jsou On v tom viděl tu vidinu, že ty věnečky jsou jenom pro holky, víš? Jo. Jsi dobrý. Abych ti taky zatleskala, ale... Asi. Jak šápneme se, co? Počkej, ten vědeček nedojíš? Už nebyla topinka, no, tak si dal věneček. Jsi machrđeli, jsi machrđeli. Jsem debil, ale Jsi ale bej. za ty pivky to stálo. Kolik tady měl, kde? Neboj se, já tě budu pěkně počítat. Ne, říkám po těch fotbalkách se to šetří. Klidně jedno, to každý fotbal. Příště To na první, Borda že přinese. jak tam máš, že to jde do